Mluvit, tak. Jo, jede to. Takže jedeme, jo. Takže jedeme kolu do díry. Kamera, klapka, jedem. Je to 42 metrů hluboký. Teďko my jedeme rolu. Ty už to škube. Neškubej s tím. Ty tady chčil. Vidět moje nohy. Teďkom tohle děláme do železa, jinak to byla dřevěná výstuž. Teďkom to děláme tak, aby to bylo věčný. Tamhle je podlaha dole a pod tím jsou dřevěné kulánky, neboli to dřevěná výstuž. No, tak takhle. Nacházíme se v Moravskoslezský kraj, Horní Město. Je to, říkáme tomu tady údolí Dutejch Hlav. Oh, ty vole, to je... Už tam budu. Ahoj. No. Už se blížím k cíli. Teď je tady díra, ještě tady. Mám udělanou podlahu. Dobrý! Stoj! A tadyhle pode mnou, když bych to odkryl, tak tam je ještě na té straně, tam je právě ta dřevěná výstuž. Tam je ještě dalších 30 metrů dolů. Černý díry. Tak to vypadá ze spoda. Tak to vypadá ze spoda nahoru. Tak. Tak to vypadá. Zdravím. Tak jo, jedeme. Počkej, já se odpoutám a pošlu ti to nahoru, jo. Takže já se teď odpoutávám. Teď jsem nezajištěnej teda, no. Tak a takovýmhle lanku. Jo, takovýhle lanko jenom. A tam jezdíme rolu. Tak jo. Takže s Bohem. Bude YouTuber ještě. Jo, YouTuber. Tak jo. Tak jdu pracovat.